Když do firmy nastoupí hadimrška? Oni ať se bude pracovat přes čas! Když tady bude jen hodinu, otočím si ho kolem prstů. Musí všichni začít šetřit. My vás stejně vyhodíme, ano. To byl přeci šéf. Šéf, ne šéf, tady nedostane nikdo ani grejcár. Ale situace se mu nečekaně... Já vám pokážu, jak se to dělá. ...vymkne s rukou. Dejte mě políbení. To neznáte hadimršku. Ve středu ve 22 hodin na CS Filmu.